krásný den. Dnes je 27. srpna a já bych vám chtěl ukázat jednu krásnou květinu jménem Coleus. Jsou to kopřivy ozdobné listem. Květ je celkem nenápadný, ten vidíte tady, ale ten list je úžasný. Pokud teda uříznu tady jeden list, podívejte se, že mě ten list zakryje úplně ruku. Je velký jak ruka. A to v té nádobě, kde je 30 litrů substrátu, mám pouze 4 rostlinky. Dá se taky množit. Ti šikovnější si to určitě namnoží. Když začne vytvářet květy, tak je dobře ten květ takhle odříznout. Já odstraním z toho listy, odstraním i květ. No a z takto připraveného vršku udělám celkem 1, 2, 3 další sazeničky. Takže přišel čas, kdy začínáme objednávat rostliny. A právě koleusy jsem si vytipoval v jedném novém katalogu, který přišel. Je to holandský katalog, ten mám letos poprvé. A právě tam mají obrovský sortiment koleusů. A tak vám ukážu, jaké koleusy si budu objednávat. No a ještě teda připravím tady ty řízky, abyste viděli, jak to je. Tak, to mám nachystané a ukážu vám ještě detailní záběry. Barva úplně září. A abyste v příštím roce pěstování zvládli, tak já vám budu radit i prostřednictvím videa. A pokud přijedete do Boskovic, tak si vás vezmu do skleníku a přesně vám vysvětlím, jak sázet a jak s těma rostlinkama pracovat. Aby vám narostly takový nádherný rostliny, takový exempláře, které vám budou dělat radost. A teď ten katalog holandský, kde je opravdu velká spousta těchto koleusů v různých barvách. A to jsou další firmy, které mají zase jiné koleusy a jiné barvy. No a teď teda ještě vám ukážu, jak jsem připravil ty řízky, které teď vsadím do písku a dám to do inkubátoru. A připravím si rostlinky na příští rok. Chtěl bych mít hodně brzo na jaře zapěstovaný nádherné rostliny a prodávat samozřejmě malé sazeničky v devítkách květináčkách, protože pak se to nedá ani posílat na doběrku. Tak pokud se vám to líbí, tady tyto rostliny a chtěli byste je pěstovat, tak si je můžete u nás v Boskovicích objednat. Tak se těším v Boskovicích někdy na jaře. Naschledanou.